To smrdí průserem tohleto, je to 5 km daleko, jo? Barbara 24, tu nechci, ani za peníze. Veronika 29, nic. Tak tohle jméno ani nepřečtu. Ale vypadá to jako promovaná inženýrka. Ty jo, pěkná jakože. Do Níru. Lasery jsou proti mě pomalý uhlí. Lasery. Jacket Black Life. Tak už zkusím.